tomhle videu se podíváme na chladič Ryzen 9 a rozebrání jednoho starého počítače. Tak od teď možná začne lepší zvuk. 70 ty se necháme až mi přijde krabice. To je druhý počítač. Jak je tam ten počítač? Tak bych se aspoň podíval na ten chladák. Ty devítky. Tady. To je takhle na boku. Se ukaž. Tady ten je slavnej. Ježišmarja, to tam teda ty pasty dali, ty vole. No jak ono, jak se to asi přicucne, tak vypadá, jako kdyby jim docházela spíš, ty vole. Jsou to zajímavé káblíky. Možná nějaké ještě budou hodit. Ano, ten nevypadá úplně špatně, to je v originále. Tak ho tady nějak dám, abyste na něj viděli. V normálním denním světle, tak takový ten základní asi by byl použitelný teoreticky, ale ho necháme ještě tady od toho. Budeme to drží pohromadě. Celkem si hrát jenom tak nebudem. Určitě tady máme vytáhnout už tu Ryzen 5. Jeden chodák. Potřebujeme, druhý chodák taky potřebujeme. Budete mít autentickou stavbu 4 počítačů, nebo zatím aktuálně teda jenom 3. 1000 zdroj máme taky na tamto do silného počítače. A tady ten jsem se chtěl dostat, jsem doufal včera. V porovnání s tím Origo chladákem, jako tohle vypadá furt líp, no. Taky se s tím člověk vejde snad do litra, nebo něco takového. Cenu bych vám sem taky mohl třeba teoreticky hodit, když bude zájem. A vás to každý dokáže na auze asi najít sám. Tak co uděláme první? Asi starý počítač hodíme do nové bedny. Uvolníme si starou bednou na počítač pro děcka a tamhle ten počítač, do toho přijde vlastně tady ta deska s ramkama, s tím chladákem, co mám tamhle. Takže asi přenážeme nejdřív starý kompy. Já mám ještě 400 zdroj, doufám, že ještě funguje. Doufám, že bude stačit tam ten jeden počítač. Já si postavím slabšího kompa jako prvního. To bude takový záložní komp. Když ten hlavní bude zatížený takovým způsobem, že bude nepoužitelný, tak si zapnu ještě druhý, na kterém budu moct aspoň něco dělat. Případně, že zatížím i ten druhý, tak tam mám ještě tablet a nebo nějaký starý noťasy, ale to už jsou vykopávky. Abych to mohl položit, co? Aby taky bylo něco vidět na té druhé kameře. Jo. Musím dělat nejdržák na tu palici, mi to za chvíli padne čelo. Jo, protože oni to mají dobře. Jako správný ADHďák jsem začal rozebírat bednu. Zjistil jsem, že vlastně ještě to nejdřív asi vytáhnu tamhle z toho. Takže tohle ještě počká.
Člověk takový unáhlený. Tak jo, vykucháme tohle. Ten ty šroubovák. Uzobaný. Samozřejmě profesionální šroubováky ještě po dědovi. Už je taky trošku zahlej, ale má dobrou tu špičku na slabší šroubky. Dobře se vyndá. A ty disky jsem si chtěl zapojit stejně, jako jsem měl předtím, no. Tak to strkám si furt palici, co? To uvidíte hovno na té druhé kameře. Se to na flušu. No, to asi nechám. Jo, tak jako první asi odpojíme zdroj, vytaháme disky, vyndáme grafiku a jdeme na to. Teď o tom budu povídat. Musím se naučit popisovat trošku, co dělám. To není úplný ticho. Zatím nemám nějak moc velkou zásobu hudby, kterou si taky pak začnu generovat pomocí AI. V tom jsem měl malý SSDčko, nějakou 220 nebo 240, nebo co to je. Taky asi z druhé ruky, nic novýho. Takže do toho už vlastně půjde místo toho 612. Mně to na systém teda moc nestačilo, ale dětskám bude ta 220 stačit. Když se tam hodí akorát Windowsy. Nic jim tam stejně nedovolím dát. Stejný strejda, na ně budu muset dohlídnout. Tam neinstaluju žádný videa. A nečuji je odnechám. Jo. To je ono. Co jsem ho přitáhnul, koukám. Spousta věcí tam asi stejně nebude vidět, ale na tom zapracujeme. Asi nepotřebujeme. Tak, tady jsme měli výměnu disku. Tak ten teda teď potřebovat nebudeme. Necháme si tady jenom věci na ten počítač, ať to nemáme bordel. Takže to poodpojím zbytek disku. Samozřejmě tady zase vám pod to budu strkat palici, takže na druhé kameře bude vidět asi tak petlačku. A tím si nějak poradíme. Disky mám samozřejmě přišroubovaný určitě. Jo, jak jsem říkal, napevno, aby se neklepaly. Co to je vůbec? Jo, 500. Tady z těch disků vlastně ještě jeden taky půjde do pryč. Ten ještě musím vyčistit. Ten daný disk. Není chlazení u disků, to má tady ta bedna. 20 let stará vykopávka, jak slouží. Tady mám někde ještě jednu bednu, ale to už se nepoužívá, protože teď jak dělám ty nový počítače, tak jako přece jenom jsem si říkal, že čas na novou bednu. Teď se budu mít možná. Všude všechno vymotá, co to tam se motat mělo. A teď tu základní desku tu beru já. Tady to zdroj taky.
Zase jsem tam pod kamerou, co? Tam bude slyšet ta hudba v pozadí. Teď jsme rád vyvinějí tu voloknu, v takový kravině. No, tím drátům se tam dostat, to je jaký prče. Tady ty disky vyndáme, až bude všechno venku. Stejně tady tomu systému přehodím i grafiku, takže s tím budu muset nějak poradit. Doufám, že dneska teda přijde ten zbytek toho druhého počítače. Já bych nebyl odkázaný ještě na slabší počítač, než to jsem měl doteď. No víš, tak to bude jenom na den, no. To drama. Rozmotáme ten šmodrky. Tady nebyl můj počítač. Kdyby z toho netrčelo aspoň 10 drátů. Ještě vidíte asi přívačku. Můžeme zmáčknout packu. No, zrovna tady ty s tím zajištěním, ty dráty. To nechcete jen tak tahat, jako to tady ty. Teď nemá ty packu. Se to s citem. No, dráty nám ubejvají. Tu máme minimum, tady to se bliká jak na diskotéce. Chlaďák tam necháváme, si markovat zbytečně nebudem. Pastu teďka nemám. S teplotou problém nebyl. Takže, jak jsem říkal, mám to furt otevřený. Grafika se dostala někam na nějakých 75 max nebo něco takového, to se mi zatěžilo na 100%, je s pomocí AI a pomocí renderingu a podobných věcí. Tady už mám dojem, že mám urvaný zámek na grafice tam, ale to už asi můžu rovnou vyndat. Občas taky něco ulomím. Takže tady ramky zůstávají. Ještě jeden větráček tady máme. Tady ještě jeden větráček. Ne, tady ten od toho. Ten tam necháme. Tam to vyndáme až po grafice. Tak jo. Pustíme do té grafiky. Samozřejmě na jednom šroubu stačí. Ten zámek už jsem tam měl urvaný, jo. A už je vajdlo, tak to je dobrý. Naše křivá 1080.
tak moc křivá asi není. Jsme měli. Tam je pomalu větší. Větší ještě než ta 4060. No, když asi nebude. Se mi teďka zdá, ale ono je podstatější tady ta 4006. No, možná bude trošku vyšší. Tak schválně porovnáme. No, to vyschlo. Já si napíše Alza. Napíše. Do 10 to tam bude. Já. Jedna bába povídala, ty vole, asi je náladí venku, nebo já nevím, ty vole. Kalamita, ty vole. 20 metrů sněhu. Jsem se s tím někde nevymele. To radši, ať to přiveze o hodinu později, než jsme někde do škarty. Tak jo. USBčka. Profibrátování. Se nebudu vědět, co je to na tom napsané štěstí. Je v té 25 starý skříní. Ne, hovno 20. Normálně 15 určitě. Crossfire. Jestli jsem ty grafiky vešly, to je asi přes adaptér možná. No. Krásně nemá to. To nejde. Možná doobrazit. Ten rychlejší disk. V3 by se tady dalo ještě někam namontovat. Tak to vypreparujeme. No, tak tady už je tady ten velký, jo. Jo. Takový komunistický ten. Jedno. Kondenzátory máme, doufám, už vybitý. Nějakou dobu se mi to tady už válelo. On je zmagnetizovaný, to je dobrý. To je dobrý. Tak vidíte, jak se mi krásně klepou ruce. A ani tak nemám problém. S takové jemnou prací. No, to všechno mi vyrval mobil. A dneska bude hrabat. Stejně nemám čas. Nemám času. Natáčela večerníček. Sakra. Máme ho. Ještě nějaký poslední mamrt. Pojď mi.
Tady. Takový to mít takhle na okraji stolu, jako. Ale já většinou se tady ty věci moc neschazuju. Tak to najdu. Máme detektorkovou. Dobrá podložka. Co, čapneme to na chlaďák? Asi bychom mohli, co? Už to snad na ničem nikde nedrží. Poznáme. Tady není žádný šrup, no, takhle, tamhle. To žádný být neměl. Dobrý to je. Zatím. Teď s tím nebudeme dělat žádný harakiri. Ty jsou tady taky pevně přišroubovaný určitě. A holt ještě používám tady ty staré vykupávky. No. Můžu si pomoct. Určitě udělalo dobře. Když je zaparkovaný, jak mu to tak moc neuškodí. Kdyby byl zaplej a točil se, tak už je po něm. Sakra. Ještě na to asi nemám krytky. Nějaký vytisknout. Tam děcka nehrabou nebo strkají hračky, nebo já nevím. Známe. Nebo tam něco nalejou. Strčí kytičko a... Ano, nefunguje počítač. Jsem starší. Tak už by mohli spíš jenom hrát. No, mají tu 500 bych jim tam mohl hodit, co? VDčko. Klasika. Kvalitka. Kolikátka to je? Jaká to je rychlost? Dobrý. Někdo neslyšel? Musím se to postavit. Tak. Užívala mozek. Tak. Dobrý pavouk. Konovej. Toho prachu naštěstí není moc. Takže to bychom měli díly na první počítač.
Připraven. A připravenou bednu. A další počítač. Ještě vezmeme tohle. Ale tam jsou větráky, já jsem si říkal, jestli tam jsou nebo ne. Už jsem se chystal, že se tam doplním. Dneska počítá ze vším. Poslouchám, že bude za příplatek i hřívání sedaček v autě, ty vole. A teď máky tu spodní. Protože to je jedna z nejlevnějších beden, tak jako vypadá, že asi nebude úplně špatně chlazená. Ze zhora, ze spoda, akorát ze předu, ne? Jednou šenika tam půjde dát, nejhorším. A to už dneska snad nehrozí. Folie. Taky móda. Okýnka. To starého jsem si tu krabici musel sundat, abych do něj viděl. Bla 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 bla. Vzduch proudí. Pošte SSD. Dobře. Dík. Tady máme. Já doufám, že se vám video líbilo a pak bude další.